Rakunická rozvádka, chcete-li? Tak až velmi stručně, jejich vystoupení se jmenuje Red Haired Boy, přeložím do češtiny Chlapec s červenými vlasy, autorem je Zdeněk Košta. Tenhle soubor slaví v příštím roce 25 let vzniku, nebo 25 let svého trvání. No a tyhle choreografii uvedli, tak teď nevím, jestli to mám nějak brát osobně, kde jsou ty časy, kdy naši kluci měli vlasy. I když možná třeba nás překvapí. Tak nevím, jestli se mám, já se si účesem nějak zapojit, raději ne, nechám tančit, rozdáli strakonice, startem číslo 56.